Tak dámy a pánové, my jsme zpátky s dalším duelem, protože za malinkou chvilinku se nám tady rozehraje opravdu NIP versus Astralis. Ty týmy už jsou připravené, jak je můžete vidět přímo nastoupené na naší krásné stage, kterou tady zase Blast má ready. Oni to mají dobře udělaný, že teď tam vlastně máme ty čtyři týmy, jak můžete vidět, že to je takový crossfire dvou duelů mezi sebou, takže se tím pádem můžou krásně připravovat, ale na chvilinku si počkáme. Jinak, Jafresi, jak ty to vidíš tady v tomhle duelu? Ja v tomto duele vidím veľmi vyrovnaný zápas, keďže hrajú proti sebe 4. a 5. najlepší tým sveta. Takže žiadna jedna priečka ich delí. Momentálne Astralis sú na tom o čosi lepšie, pretože sú na 4. ranku. A na druhej strane Ninja Sim Pyjamas na 5. mieste. Čo sa aj tých typovacích kurzov týka, tak je to veľmi vyrovnané. A čo sa týka aj toho percentuálneho víťazstva na mape Overpass, tak je to 67 pre tým Ninja Sim Pyjamas oproti 55% na strane Astralis, čiže aj to nám veľmi evokuje to, že táto mapa bude sakramentsky vyrovnaná. Jednoznačně, já typuju, že bychom se tady měli dostat minimálně do nějakého toho dvojciferného výsledku obou dvou týmů, ale zas nikdy nevíš, tyhle týmy jsou taky schopný občas jako trošku líknout tu performance dolů. Nicméně, kurzy násvědčují to samé, co jsme tady říkali, 50 na 50, mapa to samé, je těžký tady prostě jít po něčím jiném, než po nějakém vyrovném výsledku, i když se zase podíváme do nějaké historie, hráči Astralis dokázali porazit NIP teď v dohledné době v roce 2022, což je podstatná informace, na Nuku 16-11 a na Mirage dokonce 16-1, to byl totální brutální přejezd právě v rámci Blast Premier Spring Showdownu, takže jestli se tady náhodou nebudou vyřizovat nějaké účty a teď jim třeba NIP nebudou chtít zapnout tipec z druhé strany, protože z dlouhodobého hlediska to byly Astralis, kdo tady vyhrávali v těch sériích, ale zase bavíme se o Astralis, který měli taky nějaký performance leaky a podobně, nebylo to vždycky úplně 100%, jsou závisí na tom, jaké formě se dneska cítí hráči. A u mě jako NIP a Device, že jo, tam je prostě pořád takový to nezažehnaný something, co tady panuje už dlouhou dobu. No určitě, bylo by velmi dobré, jak by se Device vrátil do zostavy, ale otázka, koho by měnil, to nehrozí, či to bude se tak. Ale tak skoro asi to nehrozí. Ešte sme sa môžeme pozrieť ďalej do minulosti a do roku 2021 práve na Blast Premier Fall Final 2021 hrali Overpass práve tieto týmy a tam sme išli dokonca do overtimeu. 19-16 to skončilo pre tým Astralis, takže určite máte sa na čo tešiť, dámy a páni, pohodlne sa usaďte a poďme si užiť tento zápas. Jednoznačně, protože už je to zase tady a připravené hráči na Overpassu budou rozebírat své pozice na nějaké ty vyhrané, prohrané pistolkové kola, to je zase taková ta klasika, kterou hledáme pro celou sérii, aby jsme věděli, jak na tom vůbec ty týmy budou. Teď se nám tady dostává do nějaký šance celek Astralis, který tady vlastně stakuje ty umývárny, kdyby se rozhodl pro to Ačko právě teď, tak by tam teoreticky mohli mít tu nejlepší možnou pozici na toto celé takenout, ale přeci jenom ono to není úplně příjemný ani z druhé strany, kde hráči hledali někoho na Bčku, zjistili, že to je volný, tak se můžou zase po hodičce stáhnout a třeba tady ještě ty kosféry udělají docela dobré. Ampus Res, ti tam tady momentálně tady jdou pro ty svoje šance, no ale pozor, tady už je velká akce. Protože tu je extrémna akcia na Ačkovom sajte. Astralis získajú do svojkou pravdepodobnosťou prvý bod. Ale pozor, pozor, pretože prichádzajú retakujúci hráči, traja hráči, ktorí to retakujú a jedné defusky. Takže dosť veľká pravdepodobnosť, že to zvládnu. No, skúší to nejakým spôsobom dohrát. Res nám tady pobíhá plopsky Eastek, no, nevypadá to zase úplně jednoznačně ani pro Astralis, protože tady ztrácí zatím své hráče. Fálek tam ještě obsazuje tu banku. Dobrá hlava tam přistála na Plopským a toho času zase není tolik. Eastek musí jít do defuse, on to drží, ale to je nesmysl. Tady potřebuje vyhrát oba dva souboje, na to už nebude čas, takže 1-0 Astralis to opravdu zvládli. A Farligová a Zipnixová práce tam byla oceněna jedním bodem v takovém začátku. Koukám, že se vás tady ptáte na to, co vůbec je s Devicem, proč nehraje a tak dál. Ono tady o tom je hrozně moc spekulací, ale takový to, co jsme z toho všeho mohli asi vyčíst nejvíc, tak je, že Device vlastně, jak si našel svoji přítelkyni někde ve Švédsku, tak samozřejmě chtěl také nějakým způsobem odcestovat do téhle země a vybíral si právě proto tým z takovéhle lokality. NIP mu byli blízcí, no ale oni se potom asi měsíc na to rozešli, což je docela nepříjemný. A já si myslím, že to není už jenom o tom, že by měl nějaký zdravotní komplikace, na který se to takzvaně v uvozovkách hraje, ale dost pravděpodobně tam opravdu už jde o nějaký i jiný záležitosti a podle mě se Device za chvilinku vrátí do jiného týmu, ale uvidíme, to jsou zatím jenom spekulace.
Je to takový prostě zbytečně komplikovaný, ten hráč jako nemůže moc hrát, má tam takzvaně takovou tu svoji dovolenku, kterou mu tam povolil lékař, aby se nemusel účastnit, ale samozřejmě řešte potom nějaký smlouvy s NIP a podobně, což je vždycky komplikovaný. No, tak snaď už bude v poriadku a možno, že aj prestupí do iného týmu. Dali za ňo veľmi veľké peniaze, Ninja Sim Pyjamas, bol to veľmi drahý prestup. A samozrejme, to bolo niekedy v decembri 2021, tuším. Takže tak. Už je mimo zo pár mesiacov, ale my tu máme hneď zo začiatku, dúfam, že taktický timeout, technický timeout. Shady, na toto sme veľmi zvyknutí pri Blaste, vždy sú tam nejaké technické problémy, ani dnes sa im nevyhneme. Ten prvý zápas bol bezproblémový, ale tu v druhom zápase vidíme, že skôr majú problémy hráči Astralisu. Takže verím tomu, že sa čoskoro všetky problémy vyriešia. Už spomínaný device hral aj práve pod červenými hviezdami. Tam asi najviac zažiaril, pretože bol jeden čas sa objavoval v top 3 tých HLTV hráčov. Mm-hmm. Takže na top 1 asi nesiahal, ak sa nemýlim. Ne, myslím, že ne, že tam by sme sa zase bavili asi o iných hráčích, ktorí sa tam takhle posunuli. Škoda, lebo si myslím, že zaslúžil by si a hlavne so svojím tímom dokázal veľmi veľké veci. Nastolili éru, vyhrali 3 major tituly za sebou, to sa zatiaľ nikomu inému nepodarilo. Samozrejme, mali sme tu aj éru NIP 87-0, ale vtedy to bolo trošičku iný Counter-Strike, ako je to dnes a tá konkurencieschopnosť jednotlivých tímov a tá profesionalizácia scény jednoducho už veľmi nedáva priestor tým tímom takto žiariť, že 87 na lankách k 0 prehraným zápasom, to bolo insane. Tak, ono, když sa budem baviť o CSku, tak tohle sú proste dva veľkokluby, ktorý tady rozhodne na scéne máme, Astralis, NIP, každý jeden je bude znát a to jsou hlavně ty momenty, které jsme samozřejmě přinesli v minulých letech. Teď ale musí zase zabojovat o tu slávu naspátek a jednoduché to rozhodně není v té obrovské konkurenci, jak se o ní sám hovořil. Navi jsou teď na koni, ale taky to tam nevypadá zase jako 100%, že jo. Všechno se to tady motá sem tam a ty týmy možná hledají dalšího favorita. Takže já jsem zvědavý, co nám přinese i třeba následující rok, nejenom tenhle, který se tady teď rozjíždí po nějaké té summer break pauze. Přišlo spousta přestupů, spousta změn v jednotlivých sestavách, vy to můžete potom sledovat v těch zápasech, kde vás kolikrát i překvapí, kdo sakra hraje tady a proč. Pak to tady vlastně tak nějak lovíme i v těch HLTV článcích, protože ono není jednoduchý sledovat ten počet hráčů, který se tady obměňuje pravidelně. Zipnix ale teď ukončil Brolana, pěkné hečko tam přistalo po nějakých damagech z druhé strany. Propsky res, close by tady z druhé strany. Tak, Navi už nejsou na koni, teď už je to spíš asi celek face, který tady pravidelně ukazuje ty výsledky, ale ono zase těžko soudit, jestli jim to vydrží dlouho, že jo. My vždycky hledáme takový ty série 2-3 let, který nám tady přichází od těch týmů a to je pak krásný. A byly to Navi, který tady dlouhodobu teďkon řádili, který to tady vlastně ukradli hráčům Astralis. A NIP to je kdysi dávno. To už je historie. A ještě aj Fnatic do toho. No jo, SK Gaming, V1.6 a tak ďalej. Veľmi, veľmi dlhá história Counter-Strike-u. Predsa už CSGO má 10 rokov a tu sa nebavíme o 1.6, ale akcia smerujúca na B-čkový side. Darí sa týmu Astralisu veľmi blízko k tomu, aby získali aj tretí bod Blamef na Reza a ostáva len jeden braniací hráč B-čkového sideu, ale do chrbta prichádza ZT, ktorý zabije plantujúceho hráča, už ostáva len 10 sekúnd. Celá táto situácia sa obrátila v neprospech týmu Astralis, ktorí nakoniec padajú k zemi. Prvý bod predtým Ninjas in Pyjamas a pomaličky, ale isto posielajú spať aj svojich súperov. No a ešte jednou si tady poďme shrnúť, co tady probolo v rámci tých momentů. To je to hečko, ktoré tam Brolana odchytilo, bolo docela daleko teda, ale přesto ten damage tam našlo. Ampus a spol, vybíjající se k umývárkám, Zipnix, Config, utilitky. A přehazovačka samozřejmě do určitých pozic, tady krásně bylo vidět, jak naházali vlastně ty flashe dolů skrz ten pozičník nahoře. Se dá docela dobře pracovat s touhle pozicí. I zbraně by se takhle dali přehazovat třeba sniperovi, že na nějaký rychlý boost, to by bylo taky zajímavý, ale ono k čemu to zase jako výsledku je.
I když to by mohlo být teoreticky zajímavý, mít AWPčko nahoře u téhle zítky, vystřelit z něj a potom ho přehodit dolů hráči, který by ho vzal a tam by třeba boostil a překvapil druhou pozicí. To mě ještě nikdy napadlo, ale když tady vidíme, jak tady hráči právě přestali ten plutek vlevo nahazují tyhle granáty, které tam teď leží dole na tom shortu, tak by to mohlo být zajímavý play. Jako dropnout nějakou hrozně silnou zbraň a úplně změnit pozici. Jako dalo by sa teoreticky na kdy to využiješ, kde to využiješ takzvané? Tak keď, neviem, keď rotácia je príliš dlhá a potrebuješ prehodiť snajperku, ja si myslím, že by to, alebo nejakú rýchlo palnú snajperku, to by asi autonúbu, ako sa tomu hovorí, alebo autolama. Takže v týchto prípadoch by sa dalo teoreticky, ale no, špekulácie, zatiaľ sme to v praxi nevideli, ale už veľakrát sa stalo, že sme videli niečo, čo sme predtým nevideli. Napríklad, že Zajvu na poslednom Majori ani raz nezomrel počas mapy. Hrali tuším Inferno. Neviem teraz proti komu, ale ani raz nezomrel. Alebo napríklad Navi neprehrali ani jednu mapu v Majori, práve ktorý sa hral v Štokholme, ktorý vyhrali jednoznačne. Čiže len občas sa nám tam niečo nájde, čo nás prekvapí. A tu sú prekvapení hráči na ačkom side, opäť je to late execute na posledné sekundy. Mám taký pocit, že Astralis sa hrajú na staré Navi ešte za Zeusa, kedy sa fakt tak exekutovalo v posledných 30 sekundách a neprišli ani o jedného hráča. No teď se rozhodně, tady Astralis nemusí asi nějak ani moc snažit hráči, nechtějí do retakeu NIP, to prostě nechají být, zase takový to ekonomický CS, který tady momentálně hrají. Takže klid před nějakou velkolepou akcí. Eastek nám tady kontroluje, ale nebude hantěn, protože i Astralis nemůžou riskovat svůj nákup, oni jsou tam na limitu, jak můžete vidět, jsou to dva Kalachy, jedna M4, jeden Galila, dokonce SMGčko v rukou Blamefa. Jsou rádi, že vůbec něco mají a zady tam není ani naspořeno, Fadlik možná tím fragem si trošku vylepšil pozici. A to je úplně jedno, takže ještě jednou si shrneme, co tady můžeme vyčíst. Od samotných hráčů, tohle je jediný kill, který vlastně padl za celé kolo. Hampu se šel podívat a řekl, tak tohle kolo nechcem. That's it. Víc v tom nehledejte. Vlastně tak jako Rishady pěkně spapal olovo a mohl jí spinkať. A ostatní hráči už to nechceli riskovat. Je to velmi moudré, hlavně z ekonomické stránky. Counter-teroristi to budeme stále opakovat. Ty musí šetřit, ty musí dávat na to pozor. Samozřejmě ten loss bonus jim bude narastat, jak budu prehrávat kola. Ale nie som si úplne istý, že na jakej úrovni to je. Tuším, že to sú 3 kola v rade pre Astralis. Ale to ano, som ano. Asi klával. Astralis myslím teď otáčí, že NIP... Ne, počkej, teď ti nechci úplně kecat, já se na mě podívám zpětně samozřejmě na HALTVčku, ať si to dohledám, protože tuším, že pistolky nebyly vyhrány. Na jedné straně a potom před... A i když byly, protože tam ekonomicky to takhle vychází nejvíc asi. Nevím, těžko povedať, ale problém je velký problém. Astralis teď takenul jedno kolo po jednom kole soupeře. Tam totiž nebyla ta ekonomika, proto jich vidíme takhle smazanou, protože to by nedalo smysl, aby Astralis potom vlastně neměli našetřeno takové finance, které tady vidíme teď. A problémy tam rozhodně jsou, Brulan i Glaive nám tady tradili jeden za jednoho. Proto tady práce jejich kolegů, kteří musí dohrávat. A opět se jenom bavíme o tom získat nějakou převahu na části mapy. To se daří Rezovi, teď tady má větší kontrolu toho celého midu. A trošku je odhalil tu pozici, že se tady snažil jeden z hráčů tlačit spíš na to Bčko. Hampus navíc odchytil konfiga a úplně v pohodě se teď může očekávat ten útok dole. Takže z jednoho hráče bych určitě stáhl, toho druhého nechal na Ačkové sajtě. A tohle by NIP měli mít prostě jasně ve svých hlavách. Oni ještě pořád tápou trošičku s tím vrškem, protože tam prostě našli možná až moc hráčů. Ale nemusím to stačit, teď tady prostě chybí ten jeden hráč a ten take sighty by mohl být ještě teoreticky dobrý. No Farnik ale netrefuje, no Resi ho vychutná, tohle byl úplně blind shot, který tam přišel. Až moc snadná práce pro Reze. Nenašel tam ty headshot levely, podle mě předměřoval headshot levely, ale on mu klečil, takže nenašel, nebo nevím jak, proč to zahrál tak, jak to zahrál, to bylo hrozně riskantní. Bylo to riskantné, mohl si počkat skôr, kým smoke vyprší a ten hráč, který se nachádza v smoku, vidí skôr hráča, který v smoku nie je, jako naopak. Takže mal by výhodu, právě keby kľačal v tom smoku, ale on sa snažil zariskovať a nakonec to nevyšlo. Ďalší technický problém, možno áno, možno je to taktika, ale každopádně ten lead, který narastal na straně Astralis, byl teraz stopnutý a Ninjasim Pyjamas sa dostávajú na kontaktný bod, ale oproti tomu prvému zápasu mám
mám taký dojem, že táto hra sa nám trošičku vlečie, má pomalšie tempo a možno, že mám ten dojem hlavne kvôli tým technickým pauzám, ktoré nás prevádzajú počas tohto zápasu. Toto je už druhý technický timeout, ktorý je. Prvý bol na strane Astralis a vyzerá to tak, že opäť raz to budú Astralis, pretože na druhej strane sa vôbec nekomunikuje. Takže dúfam, že sa to vyrieši a že nebudú dlhodobejšie problémy. No, hodně velká spavovačka do klávesnice, kterou tam můžete slyšet díky těm ruchovým mikrofonům, které jsou připraveny právě pro tyhle účely, abyste tam mohli vychutnávat jednotlivý momenty od samotných hráčů, ať už se baví, ať už tam samozřejmě něco i řeší nebo hecují. Samozřejmě ty technické pauze ale nejsou úplně účelem, proč by tam měl být něco právě na tady to naklikávání. My nevíme, co teď je tím důvodem. Minule to byl headset issue, který se řešil vlastně v té předchozí rychlé technické, pardon. Teď přichází nějaká druhá, která může být právě v podobě nějakého reconnectu nebo tak, vzhledem to, že se tam psali nějaké passwordy, komandy a podobně. Radši čekají, kdy budou moci skočit zpátky. A někteří toho využívají třeba v toho, že si můžou přečíst samozřejmě strategie, které tam mají evidentně na svých listech. Taky věc, která v CSku neexistovala takových 5 let zpátky, abys tam měl takovýhle přípravy, abys tam měl vytisknutý strategie a šance, co dělat, vlastně se potom koriguješ se svým koučem, který ti řekne, OK, pojďme na strategii B5, tady budete aplikovat ty smoky, jak jsme si říkali, to už jenom je, jak se učit zákoník. No tak to na mňa s týmto nechodí, ja som mal kamaráta právnika a keď študoval na právnickej univerzite, tak všetko čo povedal bola právnická terminológia. To je už pomaly jak fyzik. Môj učiteľ na strednej škole na gymnáziu hovoril, že fyzika je život. Takže tak. Vyzerá to tak, že technická pauza nám skončila za ten čas. Ešte by som povedal bližšie informácie. 6 výhier na stranu Astralis, 2 výhry na stranu Ninja Sim Pyjamas head to head. A podľa holotv.org, takže Astralis, červené hviezdy sú na tom čosi lepšie, takže Ninja Sim Pyjamas majú určite čo vraciať a teraz majú veľmi dobrú príležitosť na to, aby vyrovnali skóre. Predsa len keď sa pozriete na nákup Astralis, tak ten je nemastný, neslaný, ale Tech9y dokážu poriadne zamiešať karty, takže nechajme sa prekvapiť, či sa to práve tomuto čisto dánskemu celku podarí. Alebo Ninja Sim Pyjamas, takmer čisto švédsky celok s jedným dánskym hráčom, EZTGom, a vyrovnať skóre. Pretože Ninja Sim Pyjamas v Natic boli také slávne tým, že mali čisto len tých severských hráčov zo Švédska, ale prichádzali potom aj zmeny vo Fnaticu, bol tam dokonca Brit nejaký a tu máme Dána. Takže je to zaujímavé a už nehrajú sa tak často tie čisto nacionálne týmy. Sme niekoľko prostoru, viem to tečko nejakým spôsobom dokáže poodhalit, ale pojďme si počkat na nějaký první kontakt, opět jsou to Astralis v jejich pomalé hře, ti se do toho rozhodně neženou, vlastně jsme tady ještě neviděli nějaké rašové kola nebo tak, to Bčko by bylo lehce odražené právě jedním molotovem a možná to je ten důvod, proč to ani nevolí. Res ale odráží stejně dobře svým spraydownem, to je opravdu kvalitní hráč na straně NIP, který teď už připisuje i 7 kill na svoji stranu. On jakhle chytne slinu, tak je problémem samozřejmě pro jakýkoliv tým, Res tam bývá takovým tím highlightmanem. A ne vždycky je to jenom na něm, přece jenom NIP prostě potřebuje jenom skorigovat celou tu sestavičku. Aby to fungovalo i bez jejich kolegy device, který se opravdu nezapojuje do těch zápasů, asi zapojovat ani nebude. Já si myslím, že opravdu v NIP už ho ani neuvidíme, jednou zahrát zápas, což je trošku smutný pro jeho fanoušky, ale tak to občas bývá. Brawl, Eastek, dorážka, máme z toho 3-3. Mimochodem ta pozice device trošičku připomíná takovýho Neymara v PSG. Ale to jenom když takhle odskočíme, protože on tam vlastně neměl úplně nejlepší výsledky, měl tam nějaký svoje issues a pak se trošku spekovalo, jestli vůbec bude hrát, jestli náhodou nezmizí hodně rychle z toho týmu a je to hrozně podobná situace, jak s tím, že tady bohužel device jako nehraje vůbec, no. Keď sme už pri tom PSG, inak počul som také špekulácie, že práve Mbappé už má nejaké väčšie slovo v tom skladaní zostavy a dokonca majú tam nejaké nezhody s Neymarom a bol napísaný na zoznam nechcených hráčov. Ale o Neymarovi sa veľa špekulovalo, nechajme asi Neymara Neymarom. Interesantne. Futbal... Tak je to taký CSK, že jo? Áno, inak akože to je pravda, keď sme pri tom, tak má blízko k CSku, dokonca aj Nightfall Zyva.
tuším do chrbta na Miráži. Takže áno, je to CSKR a možno aj niekedy streamuje, ak sa nemýlim, ale to nie som si úplne istý. Tam veľa hráčov, tuším, že Aguero streamoval taktiež. Takže je ich tam celkom dosť. Rest teraz na Blame FA, otváračka pre counter teroristov. Ninja Sim Pyjamas chcú dostať tento zápas pod kontrolu, ale najdôležitejšie je držať pod kontrolou práve ich ekonomiku, ktorá sa začína už celkom pekne buildiť. No je tak, opäť NIP začínají přebírat trošku nadvládu nad těmi koly, ekonomika se tam opravdu dobře rýsuje, ty killy padají daleko lépe než soupeři. Astralis začínají mít problémy s tím útokem. Jasně, tohle je defenzivní mapa, silně defenzivní mapa, když se budeme bavit, za mě to ta třetí nejsilnější v rámci celého mapulu, která se tady dá aplikovat po nějakém tom nuku a samozřejmě také enchnu. Leif Brolan, jeden za jedno, ještě snaha o toto dobít nějakým způsobem z druhé strany. Útok přichází, ale tohle byla krásná vývrtka, kterou tam hodil Konflik. Bohužel on se asi představil něco jiného než moje ohodnocení 9 z 10. Tady přichází hráči NIP se svým bodem a čtvrtý bod je na místě, navíc ekonomicky opravdu teď vyspělý tým, který si bude moci dovolat víc a víc a pro Astralis je to škoda, ti potřebovali zahrát trošku jinak. Aby tady měli větší příležitosti a NIP se mi začínají líbit s tou jistotou, se kterou jdou do těch soubojů víc a víc. Tak, já jsem zvedavý, že jako to bude vyzerať ratingovo, je na jednej straně nejlepší Hampus, čo je velmi velké překvapení, protože in-game lidry nezvyknou být nejlepšími hráčmi, čo se ratingov týká, na druhé straně je to tuším BlameF, ale ten, keď stále tiež utrhne z reťaze, tak je neskutočný. Určite by som upriamil zrak na Reza, už o ktorom si hovoril, ten má tiež dobré highlightovky. Ten tam je z celej tejto zostavy najdlhšie. On tuším, že hral aj s tou legendárnou štvoricou, ktorá bola v Ninja Sim Pyjamas. A dokonca aj teraz boli teda správy, neviem či sledujete veľmi tú Counter-Strikeovú scénu, ale Getrite s Freibergom a s Forestom skladali tým práve na Aremarko do Rio de Janeiro. Takže uvidíme, ako sa im bude dariť. Tá Ninja Sim Pyjamas to má takú bohatú históriu, to je... A už ten celý Counter-Strike už má takú bohatú históriu, že to je... Normálne sa mi tlačia slzy do očí. Aké pekné časy už máme za sebou a ešte aké pekné časy prídu. Brolan to challengeuje, pôjde aj dopredu, bude to píkovať proti dvojici, trojici hráčov. Získava jeden kill, získava druhý, switchuje si na USPčko, bude to headshot. Nádhera od Brolana, najnovšia akvizícia na stráne Ninjas in Pyjamas. Prestup z konkurenčného Fnatic sa nakoniec v tomto kole vypláca. Takže taktická pauza, která tady přichází, hráči Astralis si nejsou úplně jistí s tím, co by tady měli dělat, je to jejich první ze čtyř, takže prostoru na celou BO1 ještě spousta, samozřejmě s tím by měli také počítat a už se tady rozdávají nějaké rady od Gleiva, který tam není s něčím spokojený. Toho využívají i NIP, kteří samozřejmě můžou tak využít téhle pauzy k tomu svému vlastnímu progresu, o něčem se tam pobavit. A my tam malinko slyšíme tu komunikaci, což nikdy hráči neměli rádi, protože tím se vlastně dají odhalovat, líkovat jednotlivé straty, jednotlivé momenty. Ono to může být nepříjemné, to je to samé, kdyby si prostě sedl k nějakému profesionálnímu fotbalovému týmu, že jo, a slyšel si, co, na koho to budou hrát, jak to budou hrát a tak dále, tak tohle, kdyby měla ta druhá strana potom k dispozici, třeba i po zápase, tak je to hrozně, hrozně cenná informace. Takže já chápu, že si tady ty týmy na tohle to trošku stěžují, ale zase na druhou stranu divák chce mít content, divák chce slyšet detaily a divák se chce také učit o těchto profíku, tak proč ne? Pojďme to hodit do éteru. Dá sa aj učiť nejakým iným spôsobom, pretože veľa content creatorov alebo tie jednotlivé organizácie robia takéto nejaké guidy, že ako holdiť, alebo máš rôznych analytikov, ktorí pôsobia na YouTube. Ja som sa bavil práve s Erikom z EPčka, ktorý hrá tam in-game lídra, tak on mi hovoril, že Counter-Strike sa môžeš naučiť už aj z YouTube hrať, takže... V podstate tie líky, no ja som proti tomu, ale kebyže som čisto fanúšik, tak chcem vidieť, ako tí hráči reagujú na tie situácie a Astralis sú na to momentálne veľmi zle. A je cítiť, že potrebovali taktický timeout, ktorý dúfam, že sa im podarí pretransformovať vo víťazstvo, pretože Ninjas in Pyjamas odskakujú. A prišli aj dokonca o Blame FA, ktorý zatiaľ nezažíva najlepšiu mapu, skôr 4-8, zatiaľ sa neroštartoval. Ale Blame FA si pamätám hlavne z map, ako je Mirage alebo ako je Nuke.
nie veľmi práve z tejto mapy, kde Astralis niekedy žiarili, niekedy hrali takú krásnu counterteroristickú stranu na tejto mape, že som len čumel, ale Astralis už dávno nie sú tými Astralis, ktorými sme ich poznali a opäť sa raz musia vrátiť na vrchol celého buď holotového rankingu, alebo teda dvíhať trofeje nad hlavu. Tak uvidíme, Blamov nám tady zatím schovává svoji pozičku do příštího kola, protože mu to evidentně zase nevychází. A pak to budou hráči malinko zkoušet z druhé strany a ti ani nemají moc co řešit, protože tohle kolo bylo prakticky pokempené. Tak ještě jednou Klopského Open, který to celé vlastně vyřešil, pak už se dlouhou dobu kempilo a hráči si zase šli pro nějakou jinou příležitost. Jenže se to hraje hrozně moc ekonomicky, opravdu to je prostě až insane, do jaký fáze CSka jsme se dostali, kde jeden kill znamená třeba i save celého kola. Ale o tom jsme se vlastně bavili, že některé týmy to takhle aplikují a bude to možná i častější a častější jev, což nepřináší takový to chutný CSko, ale zase o to více diváci můžou těšit potom na to kolo, které přijde, protože ty týmy budou nabité, připravené a nebudou chtít dělat chyby. Tak pojďme na to, možná to bude právě tohle, které bude dělit Astralis od možné šance srovnat stav utkání. NIP totiž už hoří logo. Opravdu potom skore 1-3, které nebylo v jejich prospěch, získali 5 kol v řadě. A zase to celé převzali pod svůj kontrolu. Obrovská ekonomická advantage u Reze, který tam má 12 000 a vlastně všichni jsou tam na osmice. Malý boostík, který ale není využitý na jedničku, je to pouze za damage. Navíc Astralis podle mě schytali víc zásahu z druhé strany, podívejte se na to, Glaive tam ještě dostává další pálky. To je 150 damage od hráčů NIP a pouhých 50 na druhou stranu z toho boostu, který přišel. To se fakt nevyplatilo. A další problém na obzoru, protože s tímhle postupovat skrz monster fakt nechceš. A ještě máš tablovanou pozici na monstry, OK. Hráči Astralis utekají. Berú nohy na ramená. Išlo vajce na vandrovku. Kam dojdu až v tomto kole? Na strane Ninja Sim Pyjamas je to horiace logo. To sme zabudli spomenúť, ale tí šikovnejší a pozornejší si to stihli všimnúť ešte pred týmto. No a Astralis, veľmi pomalá strategická hra, ktorá hľadá chyby v obrane a tých chyb a Ninja Sim Pyjamas sa robí a strašne málo. Takže a tie HPčka, o ktorých si rozprával, Astralis sú veľmi limitovaní. A Ninja Sim Pyjama z druhej strany veľmi dobre čítajú hru, už tam majú hneď pripravených troch hráčov. Brawlant to môže pikovať proti dvom, ale Farleek, sniper týmu Astralis za kačkom v rukách, robí neskutočnú prácičku, lenže z druhej strany in-game leader stále na nohách. Traja hráči už sú na ňo príliš, ale do tohto retakeu by teoreticky hráči Ninja Sim Pyjamas mohli ísť, pretože majú nightovaných neskutočne dvoch hráčov, ale predsa len musia clearnúť strašne veľa anglov a nie som si úplne istý, či do toho budú chcieť ísť. No rozhodne to príjemná pozícia, není Plopsky res, teď potrebuje nájsť ideálne rýchly kill, ale jdou do toho, evidentne si vieří na to, že by tady to mohli zvládnuť, pretože s jedním killom sa to celé váže. Ten prvý prichází práve tady dobrý timing Plopskyho, on vidí druhého hráče, toho by mohol teoreticky poslať zemi, ale tady už res neprišiel na pomoc. A to už bude taková ta marnotratná snaha nakonec, tam byl hrozně důležitý přejít s double překvapením, přišlo pouze jedno. No tentokrát to tady hráči Astralis zvládli něco lépe, takže se zase vrací zpátky do tempa, protože tady s jedním kolem samozřejmě získávají také ještě možnost pokračovat v té ekonomické diverzi, aspoň do nějaké míry. Hampus, tenhle jeho play byl cený, ale pořád nedostatečný, dva kry, bohužel nestačili přejet to Glaivem. A pak ta postplan pozice velice silná. Takže je dobrá otočka a to by přes ten damage, který přišel z druhé strany. Já jsem to viděl spíš na kolo pro NIP. Takhle nám zase uhasili logo. No a my jdeme bojovat dál o to, jestli tady budou další šance pro Astralis. 11. kolo pred nami, minuta 35, začiatok, damage je porozdávané, utility porozhádzované. Farleek najviac nahitovaný na 66, ale aj jeho kolega Blame F na tom nie je úplne najlepšie. Headshot z M4 by znamenal smrť v obidvoch prípadoch, čo nie je dobrá správa pre Astralis, ale videli sme, že stačí jedna dobrá individuálna akcia, ako napríklad v predošlom kole od Farleeka a dostanú sa do sajtu. Veľmi potom nedali priestor Ninja Sim Pyjamas niečo vytvoriť. Rez je hantený, dobrý headshot od Reza, môže ďalej pokračovať v spolupráci s Plopským, zabijajú Glaiveho, vťahujú to do sajtu bez straty na životoch, tak jednoducho nádherná práca a asi stopnú Astralis v tomto kole. Je to dosť možné, je to 5v2, Astralis nedokážu nadviazať na predošlé kolo, toto bola veľmi dobre zahraná prácička od Ninja Sim Pyjamas.
hrali to agro, našli tie killy, našli tie openingy a teraz už len čakáme 40 sekúnd do konca kola a snáď to Astralis aspoň savenú, nech môžu dropnúť nejaké zbranie pre svojich spoluhráčov. No budou se muset snažit, Config a Farlek vědí, že jsou tady prostě v ohrožení a oba dva tady pod sebou. Jsou ani na jediné pozici, ale hráči NIP to nehantí. Mohli by si to dovolit upřímně, jako NIP teď nemají co ztratit, nákup tam rozhodně bude, teď vědí, že budou spíš šikanovat ekonomikou soupeře, ale zase na druhou stranu s těmi dvěmi zbraněmi to pořád není nic slavného. Je to šance, je to větší šance než jedna zbraň, ta je většinou extrémně slabá. A s těmi dvěmi to bude o něčem jiném. Tam si musí dát pozor na nějaký open a samozřejmě rychle nedropnout nebo tak. Děpka hrají lépe, prostě mě se tím líbí ten jejich herní projev o něco víc. No přestože nevyhráli pistolky, tak prakticky drží to skóre tak, jak má být na téhle mapě. A jenom otázkou bude, jak se to vyvine spíš po změně strany. Já upřímně tady už očekávám nějaké skóre 10-5. To je něco, co by tady mělo být. Zajímavý, zajímavý pokřik, který tady volí. Tím, že mám pusák. Skore 10-5 by bolo akože celkom, nechcem hovoriť, lebo toto je city-sided mapa, musíme aj s tým rátať, že Ninja Sim Pyjama sú momentálne na tej pohodlnejšej strane a preto chápem tvoje obavy práve po výmene strán, ako tento zápas bude vyzerať a ja pevne verím, že aj Astralis budú mať dobrú counterteroristickú stranu, aby tento zápas bol taktiež dosť pikantný. Jeden z týchto tímov následne vyzve tým Vitality v ďalšom zápase, ktorý je na programe, 15.30 samozrejme, ale počítame s tým, že tento zápas sa nemusí skončiť úplne presne na čas, takže bude možno nejaký menší delay, takže preto nasledujte non-stop Plopsky, Brawler, všetci hráči Ninja Sim Pyjamas zastavili tento útok priamo v zárodku a pripisujú si ďalší cenný bod. Ďalší cenný bod, ktorý tam padá. No zase jenom ten rychlý náznak toho, co by se mohlo dít dál. Res, Popsky, Broland, to byl ten spraydown, tady ještě nabíjačka. Zipnik se, který tam šel hodně na blind. No a to už dobře nevypadá. Takže Astralis jdou pro druhou taktickou pauzu, zase jenom mění malinko ty svoje šance na to, aby ještě pár bodů pozískávali, ale opravdu už bojují pouze o možné dva, které jsou k dispozici. Z 9 by nebylo špatných, ale já se trošku bojím o to, s čím tam vlastně budu moci hrát, pokud jedno z nich nevíde. Komunikace probíhá i na druhé straně, NIP zase využívají toho breaku. Sami si nemusí nic používat, protože to doposud padalo od jejich soupeře a oni jsou podle mě v komfortní pozici v celé téhle sérii. Druhá půlka podle mě bude zabombená pauzama. Cítím to. Tak doufám, že nie technickými. to nechci vidět. Už byly dvě. Ale stále je v hře skoro 11-4. To je tiež celkom reálne, prvá polovica už môžeme kolnúť, že pripadá na stranu Ninja Sim Pyjamas. V najhoršom prípade pre nich by to bolo 8-7. A to by bol disaster pre nich, keby Astralis teraz vyhrali všetky nasledujúce kola do konca prvej polovice, ale s týmto nákupom veľmi ťažko. Na bečko rýchly push nejde. Tam sú dvaja hráči, ktorí to non-stop držia a dokážu eliminovať tie pokusy. Takže skôr to vidím na pokus na Ačkový side. Tam to vyšlo, týmu Astralis. Ešte pár kôl dozadu, kedy Farlik získal double kill a myslím si, že na tomto by mali stavať. Lenže teraz musia poslať nejaké ďalekonosné, hlavne tým Deaglom, headshot na jedného z hráčov Ninja Sim Pyjamas. EZTEC ide dopredu získať informácie pre svojich kumpánov, pre svojich spoluhráčov. Má tam na podporu samozrejme aj Brulana, ktorý tie informácie získava a teraz by sa hráči mali stiahnuť, pretože môže tu byť veľmi veľký problém. Brulan jeden kill spätne, ale Config nachádza, EZTEC misuje svoj shot. Hráči Astralis sú už veľmi blízko Ačkového sajtu. Musí prísť veľmi rýchlo rotácia od Hampusa, ale ten misuje všetky svoje shoty. To je príležitosť pre Astralis dostať bombu na site, ale tá rotuje späť na bečkový site, konektor pod kontrolou týmu Astralis, čo im zabezpečuje rýchle rotácie medzi sitemi. Pokus o to, aby sme sa tady dostali zase na druhou stranu mapy, tak aby to absolútne aj najpí nečekali, ale nemají moc času, pretože 15 seřin dokonca na plan je problémových. Nicméně jedna hlavička ešte přistála od Glaiva, ten se snaží. Aby tady ten plan opravdu prošel. Navíc další ding tam přišel na Plupskyho. Plupsky se jenom podíval za ten trash a hnedka tam jednu schytal.
Teď už to bude trošku složitější retake, samozřejmě furt je to hratelné, pořád tam jsou slabé pozice pro hráče Astralis a už mají získané AWPčko Kalacha, se kterým můžou pracovat, a myslím, bomba je dobře položená jejich směrem. Klopsky potřebuje vyřešit také toho hráče v balce, který tam je vlastně tím backstepem. A ten pokud vydrží, tak by to mohlo fungovat, nicméně konflikt tam padá poměrně rychle, to dává prostor na toto ještě zahrát a také se snaží, nice. Plopsky jeden kill, Glaive ale trefuje Diffusera a už jenom zdržuje, tady to bude stačit, Plopsky nemá šanci tuhle bombu zneškodit a tohle je výhra pro Astralis, vydřené kolo, hodně vydřené, nicméně teď se počítá dvojnásob, tohle je pětka už teď a máš další dvě příležitosti na body. Rozhodně tohle Astralis potřebovali a teď se ta série může vyvíjet trošku jinak než podle mých predikcí a předpokladů. Shady prediction. Já jsem nic nepokazil. Opět v hre. Chýbalo jejich, mi to, chýbalo jejich práce, mi to. Jejich práce. Ano, ano, ano. Ale ty si tomu dal energiu. Aj to sa počíta. Po dvoch neúspešných kolách Astralis späť v hre. A ja dúfam, že dokážu na to nadviazať konečne. Aby ukázali svojim fanúšikom, že treba s nimi rátať. Ale bolo to vydrené, to s tebou budem súhlasiť, bolo to veľmi vydrené, veľmi to zahrali na taktiku, tie double, triple rotácie po mape, a my dokázali veľmi pekne zamotať hlavu a to ešte nehovorím o hráčoch, ktorí nemajú X-ray a takúto krásnu minimapu, ako máme my. Takže predsa len Astralis získavajú 5. bod, nebude to úplne, že najhoršia polovica, ale nedovoliť týmu Ninja Sim Pyjamas double digits je ich nasledujúcou misiou. Brolan, nádhera, pomoc flashu od EZTG-a, výborná práca, môže ďalej pokračovať proti Zipnexovi. Brolan ďalší headshot, nádherná práca opäť, veľmi sebaistý na svojej M4-ke, upgradeuje na AK-47, a ak mu to aspoň z polovice takto pôjde na AK-čku, ako mu išlo na M4-ke, tak si pripíše ešte aspoň jeden kill. Tak uvidíme, jestli tady povedeme do další velké akce, protože jistek tady vypírá Konfiga. Hampus dobře vychytal také Blamefa, nic to asi nebude. Hráči Astralis to spolu jednou rychle rozpadnutí. Čím lepší nákup mají, tím hůř ty kola podle mě vypadají. Tak to nějak vypadá, protože když tam forcenou, když přijdou s nějakým překvapením, tak to dokážou vystřet i z Diggly. Tady je na IP nepustí. 9. boty na světě a teď se bojí o ten poslední, který bude dělit skóre buď na poměr 6-9 anebo 5-10, což bude samozřejmě nepříjemná prácička pro Astralis celé otáčet. Protože pokud se máme zase bavit o takové té klasické bilanci jedny pistolky za jedny, tak to nahrává na IP docela rapidně. To souhlasím. Máme tu posledné kolo prvej polovice, skóre 9-5, bude to 9-6, bude to 10-5. Som veľmi zvedavý, nákup na strane Ninja Sim Pyjamas nie je ani taký limitovaný. Skôr by som povedal, že Astralis na tom nie sú ideálne. Mac 10 na Blamefovi a Zipnexovi. Config 2.10 tomu vôbec nejde, tá hra, ako som hovoril, že nejde Blamefovi, tak to sa pozrieme na Configa. Ten sa bude musieť ukázať práve po výmene strán, ak chce so svojím tímom ďalej postupovať a zahrať si proti tímu Vitality. Res na Blamefa, okamžitý refrag. Dobre od Astralis, dokážu reagovať na herný server, ale tento postup je veľmi pomalý. Dobrý ďalší headshot. To som vôbec nečakal, že Plopsky minie svoje strely a Glaive ho za to adekvátne trestá. Je to stále 3v3, ale hráči Astralisu nie sú stále v sajte. No, dobrá rána, také Farliga, který tady sice trefil, ale zase nepostoupí dál, takže 2v2, Brolan dobře stahuje. Další příležitost pro Konfiga, který je tady schovaný za růžkem. Nechce se mu ještě do nějaké velkolepé akce, protože i Glaive mu tam může samozřejmě kdykoliv pomoci z toho shortu. Ale je to na Brolanovi, aby tuhle pozici udržel. Opět si volí to samé, ten sandbag, který je dost vytažený. Nakonec nebude trpělivý a to se mu nevyplatí, tady se ho Glaive vykempil. Na zkušenost třetí kill a zbývá poslední istek. Nechce pustit soupeře k plentu. Ideálně chytit jednoho z nich, ale tady přichází ještě velká rotace. Glaive tam naschvál změnil tu pozici, aby právě tomuhle nemusel čelit a teď se jednoduše tady dostává na close. A dobře polídá Glaive, quadra kill tady zachraňuje hráče Astralis a tohle je cenný bod navíc, 6-9 dámy a pánové. No musím říct, že jsem čekal teda trošku jiné skóre po první půlce. Ale i tak to někdy bývá, hráči Astralis tady ještě rozhodně neřekli s bohem, téhle mapě naopak docela dobrá pozice do druhé poloviny a jestli zvládnou pistolky, tak třeba NIP nebudou tím vítězným týmem. Jak to víš ty, Jaffe?
Ja to vidím, že kľudne by sme mohli vidieť skoro aj 9-9 po pištoľkách, takže nechajme sa prekvapiť, nechajme sa prekvapiť. Tak, tak, dáme si krátkou pauzu a po ní se vrátíme zpátky do naší série. Zase jste něco nechali doma? Vaši objednávku připravíme k vyzvednutí na prodejně do 30 minut. Prostě Richard. Datart. Opravdový elektrospecialista. Snad to nevystydlo. KFC patří ke hře. Herné kreslo je trónom každého správneho hráča. Davis Black. Veľký podsedák s nosnosťou až 150 kg, zabrziteľné koliečka, presne to, čo potrebuje každý správny hráč na pohodlné sedenie za počítačom na niekoľko hodín. Davis.com. Tvoja herná výhoda. Tak dámy a pánové, jsme zpátky v druhé polovině tohoto utkání, které je zatím rozhrané poměrem 6-9 v neprospěch Astralis. NIP jsou na koni, ale teď získávají horší pozici, kterou musí zahrát a uvidíme, jestli jim to bude fungovat, protože potřebují ideálně vyhrát pistolky, to by je mohlo posunout hodně dopředu teď, ale 4v4 po tradech Reze, který tam ještě šikanoval Farliga, jenž ho otevíral vlastně v téhle sérii. Dualky schované v konektoru pro Gleiva. Hampus, který možná chtěl těmhle směrem jít, ale nakonec si to rozmyslel, takže monster bude cesta. Je to dost možné, že to bude cesta. Tak bojme, bude ale prekážkou cez túto cestu na Bčkový site. Snáď bude dostatočne trpezlivý a zbytočne nebude riskovať svoj život. Aspoň píkuje pre nejaké informácie. Má tam aj ďalšieho hráča na podporu, toho som si popravde nevšimol. Ten nám tam veľmi pekne kľačí, je to Zipnex, Clutch Minister, ktorý prekvapí svojich súperov pravdepodobne do chrbta, ak si túto pozíciu nečeknú. Blame v to stále na seba bejti, ale až moc okato. Až moc okato na to na seba bejti a možno, že Ninja Sim Pyžamas budú očakávať hráča napravo. Neočakávajú, oh my god, dvaja, traja, štyria a toto budú viatka, to budú viatka. Oh my god, jeden kill, dobre, druhý už ale nie, ale veľmi dobrá pozícia, ktorú má teraz Zipnex, Glevy na pomoc. Dropnutá bomba. Oh, to je veľký disaster pre Ninja Sim Pyžamas. Táto stratégia vôbec nevyšla a Astralis vyhrali na 200 IQ práve toto kolo. Je to tak, Astralis tady zase ukázali svoji sílu a teď dostali hecovačku od svého kouče, to je dobře, protože ten tam je o to, aby samozřejmě taky kluky trošku motivoval. Astralis zvládají po druhé pistolky a ty si říkal, skoro 9-9 může být realitou a třeba také bude, protože
nic jiného asi přijít ani nemusí. V téhle míře kor, když se jedná o hráče, který si rozhodně začínají věřit o něco víc než na začátku. Tady ještě jednou slyšíme ty emoce, které přichází. Nevědí, že jde o hodně, jako upřímně v téhle sérii, když se vám podaří vyhrát, tak prostě postupujete tím upper bracketem, nemáte žádný risk za zády. A už se přibližujete té top 6 týmu, která půjde dál. O tom to celé je, protože z té 12 prostě šestka půjde do samotného finals a tam už se bojuje opravdu jiné částky peněz a také s jinými týmy. Určitě, tam sa si zahrajú tie najlepšie týmy z najlepších. Zatiaľ to tak vyzerá, že Ninja Sim Pyjamas majú v tomto kole zase raz problémy. Už prišli o trojicu svojich spoluhráčov. Ostáva samozrejme Rez, ale ten má len Glock, druhý Glock taktiež padá. Farligovou rukou, ktorý si pripísal triple kill v tomto kole. Zatiaľ bezproblémová prácička, my si budeme musieť samozrejme počkať na plný nákup, vtedy to bude rozhodujúce kolo, ale zatiaľ sa nám predikcie celkom pekne vyplňujú a kľudne by sme sa mohli pozrieť na skore 9-9. Padá to dobře, zatím tady rozhodne hráči Astralis dělají to, co měli a už se dostávají také k nákupu jednoho AVPčka, M4, FAMAS SMGčko. Na druhé straně jsou to ty nepříjemné kalachy, které teď můžou roztočit to svoje NIP v jejich pokusu o to získat nějakou kontrolu na mapě. Tady ta mapa se hraje tak specificky, že se opravdu CTčka často vytahují a potom pomalinku ustupují. Jenom v případě, když získají super informaci, tak třeba rotují až dozad a to si nesmí hráči Astralis dovolit. Nějakým způsobem pokazit, protože v opačném případě by to nahrávalo RIP v nějakém jednoduchém postupu a zatím se jim to daří velice dobře, protože Zipnix Plopsky jsou zase vytradováni jeden za jednou, což Astralis dělá početní výhodu 4v3. Plopsky nic extra nezískal, navíc se tam stále ještě snaží držet záda Eastek a právě tenhle timing těch zad může být klíčový. Blame F by toho mohl využít za malinkou chvilinku. Config viděl Plopskyho, ale nemůže reagovat, druhá strana také ne. Tak nakonec to nebude blém, který vyhraje, dokonce si ho Eastek dokázal takhle vychytat. Docela typická pozice, na kterou by se ne vždycky měl podívat. Teďka to ale stalo spousta životu. Hlavně to nie je nějaká Peekers advantage pre Eastega a ten druhý kill z druhej strany mal prísť úplně jednoducho. Tam mal si predmierený cross, už len si čakal, kým ti super vybehne do toho crossu a aj tak to nedať, to je veľmi veľká škoda. No ale nic sa nedá robiť, 30 sekúnd do konca kola, Shady, toto bude Bčkový side s veľkou pravdepodobnosťou a je tam pripravený len Glavy, za rohom, veľmi na close range, ale myslím si, že bol spotnutý Gunbarrel a to nakoniec Glavyho stálo život a celé kolo predtým Astralis. Ak sa samozrejme jeden z týchto dvoch hráčov na strane červených hviezd ešte neurve, čo sa killov týka, lenže pozrite sa, Farleek rotuje skrz celú mapu. A Config čaká na informácie, veľmi ťažký retake, veľmi málo času ostane a Farleek nakoniec vyzerá aj tak, že to bude saveovať. A Config možno, že upgrade zbraň, možno, že niekoho skúsi zabiť, pri tom ako budú sa sťahovať radšej Ninja Sim Pyjamas preč od bomby. Či sa mu to podarilo alebo nie, minimálne by mal prežiť. Ale tiež to nebolo jednoduché, zabíja Plopskyho, lenže pre zbraň už nedokáže dvojsť Farleek. Ten trafil svoj shot, je tam aj Rez a trafí aj tento shot, Farleek, nice. Rez a všetci hráči Ninja Sim Pyjamas umreli. Bylo to hodně close, ale nakonec se to podařilo, hráči NIP tady zase ukázali jednu sílu, ono upřímně to vypadalo velice dobře pro Astralis, kteří si trošku pokazili tu pozici, 4v3, kterou dropnuli, to zase není nic příjemného a jenom ukázka toho, že NIP budou hrozit i za útok. Takže drama pokračuje, tady rozhodně v této sérii nemá vyhráno ani jeden tým. Vy nám můžete do chatu napsat, komu tady fandíte, protože koukám, že vás tady je spoustu, i když už Neofrag bohužel opustil tuhle BO1 sérii, kterou tady sváděl s týmem Vitality. Jasně, Neofraga ještě dneska pravděpodobně uvidíte, takže rozhodně se máte na co těšit, ale věřím tomu, že i fanoušci Astralis a fanoušci NIP se tady rozhodně najdou. Protože to jsou týmy, které jsou samozřejmě slavné, týmy, které tady mají spoustu historie. Třeba takové nipka si myslím, že tady budou mít opravdu velký zástup. Koukám, že zatím Astralis vede, takže NIPčka, kde jste vy? No, že by som nežral, tak já jsem fanušik NIP, hlavně za čas Getrida. Ale tak jakože už keď tam nehrá Getrida a ty legendy Forest Freiberg,
zísť, Fiflaren a podobne, tak už to nie je to práve orechové. Aj Astralis som jeden čas fandil, ale ja mám taký zoznam tímov od prvého miesta. Samozrejme Navi navždy v srdci. Ešte ako malý kiddo som ich sledoval hrávať. Tak vtedy ešte tieto organizácie boli len na začiatkoch. Každopádne každý máme svoj obľúbený tím. Astralis budú pod tlakom, ale zatiaľ s týmto tlakom si veľmi krásne dažu poradiť. Ostávajú už len traja hráči, Ninja, Simpy, Jamas, Brolan, Rezezetek už na bečkovom sajte, proti ním štyria hráči, obobstreľovaní z jednej z druhej. A OK, Rezezetek, double kill, hneď transfer z long na short range a to sa vyplatí. No líbí se mi, že tady máme i faroušky Dynama Eklot, ale pojďme teď zpátky do našeho duelu, já si myslím, že ty se budou muset ještě na Blast Premier nějakou dobu počkat. Přesto tým, který tady samozřejmě i na české a slovenské scéně předvádí vynikající výkony. Jsme děli rádi, že tady máme vlastně ty možnosti, už vůbec to, že se tady mohl dostat třeba takový Neofrag do OG a mít tam tu možnost se ukazovat s těmi předními světovými týmy. To je něco, co si myslím, že potěší oko každého českého slovenského fanouška, který má rád CSko na špičkové úrovni. Teď ale Blame F, ten tady může maximálně tak blamit své kolegy, kteří zase popadali, protože NIP tady mají jasný 11. bod a on to moc nevymyslí, Brolan mu pošle takovouhle jedničku. Pádek posledním hráčem, který se tady něco najde, proleze jsou to utility navíc, ale ta exploze už jenom potvrzuje ten bod. 11-8, no a coach si tady jde zaplácat se svými kolegy, protože ví, že za útok tyhle body nesmírně cené a zatím drží docela dobré tempo utkání a věří se na to, že by to mohli zvládat. Na začiatku ďalšieho kola uvidíme, že týmy ako sa zatiaľ počínajú práve po výmene strán. Astralis začínajú zaostávať za Ninja Sim Pyjamas, tí majú oveľa väčší firepower v tomto kole. Jediný, kto môže byť konkurencieschopný, je práve Farlik. To AWPčko na counterteroristickej strane je veľmi cenné a potrebujú teraz hráči Astralis práve Farlika, aby stepapol a ukázal, že z akého je materiálu a že dokáže podržať svoj tým, pretože pokiaľ sa sniperovi nebude dariť, tak veľmi ťažko sa to bude doháňať inými automatickými zbraňami a Ninja Sim Pyjamas ich môžu krásne rozdrtiť, ak teda Astralis veľmi rýchlo nezareagujú s niečím. Uvidíme, si príde tá reakcia, zatím je to tady pouze taková snaha o to, aby Farlik potáhal. On se sice dostal k jednomu kilu a zase to Vipo bylo rychle dropnuté, nikdo se k němu nemůže dostat a to je problém. Zipnik sem navíc dostává molotov přímo pod nohy, takže ani ten short nemůže hrát nějak zkrátka, což je příležitost pro Hampuse si vytáhnout tuhle pozici. To se očekává, ale očekává se to pouze jedním hráčem. Hampus trefuje Gleiva. Tady nebude úspěšný na dalšího, protože se mu tam ještě schovává do vody, jenom dočasně. Hampus pokračuje dál, našel Blame F a A-Stack, čistí Zipnixe a poslední překvapení, konfiga bude jenom dočasné, 12-8, potvrzení povinného kola pro hráče NIP a teď musí přijít drama. Astralis mají nabídnuto, rozjet to ze svojí strany a už nesmí moc selhat, protože těch prostorů tam není tolik, jako vem si, dostaneš se do ekonomiky, jedno kolo vyhraješ, pak ho zase nepotvrdíš, NIP pravděpodobně skočí o dva body na 14 a pak už seš tam v té diverzi, OK, stane se to ještě jednou, máme tam 16. bod, hráči NIP vyhrávají tenhle souboj, takže dvě chyby, potenciální chyby mají Astralis teď za zády, nic víc si dovolit nemůžou, vlastně co, jednu chybu, dvě chyby znamenají prohru. Dvě chyby znamenají prehru. A určite aj veľmi veľký problém. Ďalšie kolo, ďalšia príležitosť, utility ale na strane Astralis veľmi limitované, ak sa na to tak pozrieme. Veľmi zdržať tie útoky nedokážu a do retakeov o tom sa ani nebavím. Keď sa Ninja Sim Pyjamas dostanú do sajtov, bude to veľmi veľký problém. Ale Farlik má opäť raz AWPčko vo svojich rukách a má veľmi dobre naskoupované. Oh, misnutý, ale shot! To nerád vidíš. A informácie o sniperovi na bečkovom sajte je. Dobrý open od LZTG, tu úplne flashnutí hráči týmu Astralis, ktorí to musia sťahovať. OK, ten pohyb je krásne čítaný, LZTG triple kill za AWPčkom. Tak toto ma podrž veľmi nádherne poflikoval práve danský hráč v švédskych farbách. Ninja Sim Pyjamas zdecimovali obranu týmu Astralis, zničili veľký čínsky múr a jednoducho sa rozprestreli po bečkovom sajte, položili bombu a dokonca aj Hantia
svojich súperov. Hampus neúspešný proti Konfigovi, ale vôbec nemusia vešať hlavu, pretože 13. bod je na svete a len dvaja hráči a strely zatiaľ nažive. To bude opäť raz zásah. Veľký zásah do ekonomiky týmu Astralis. Je to tak, jako Astralis se začínají trápit, tohle není dobře, tady ty kola nepřichází, jak jsem říkal, dvě chyby a dost, to by mělo takhle vypadat v rámci tohle závěru, oni už jednou udělali, no a teď NIP mají nabídnuto v tom závěru opravdu uspět. Hrají dobře i ten útok, vědí pro co si tam mají jít, dobře se refragují a mají takovou větší energii, mně přijde, že u hráčů Astralis je tam problém u dvou hráčů. Ono se jim nedaří za stolik střílet a ty pozice jsou prostě hrozně slabé. Tohle důležitý flík, Eastek, to nebylo nic jednoduchého, on tam musel jít do protipohybu a znova ten flíček na Glaiva. Tohle jsou parádní věci pro každého snipera, který tohle moc dobře zná, že když se ti tohle začne dařit v zápase, tak většinou chytneš takový ten godlike mod. Na ten možná i přichází, tady ještě dokonce podpor od teammateu, který ho zkouší jecovat dál. Support. Škoda, že nevieme po dánsky. Ale ja si pamätám počas zápasov vo V4, tam boli Budapešť 5, tak som to prekladal z maďarčiny do slovenčiny. Takže to bola taká výhoda. Práve v Budapešť 5 boli tie voice-coms počas timeoutov také výraznejšie, alebo teda celé tam boli tie voice-coms, práve kvôli tomu sa hráči sťažovali. Odvtedy to nebolo veľmi praktizované až tu, ale to je tiež len tak, že občas nejaké slovko započuje, že nie je to úplne celý voice-coms, ktoré majú k dispozícii. Takže je to taký kompromis medzi hráčmi a divákmi. V tej gepe nie je vidno hráč? Nie. Brolan zatiaľ nevie, netuší o vypušovanom hráčovi na balónikoch, ale väčšinou je tam len nejaký ten early push od counter-teroristov a následne sa stiahujú späť do Ačkového sajtu. Tá agresia zatiaľ od Astralis nebola zatiaľ úspešná. Nenašli žiadny kill, ale Hampus by mohol byť v problémoch. Kebyže vystrčí hlavičku, práve nám ide. No může být, ale nemusí, tak nakonec to bude Config, který vystrčil hlavičku, evidentně to je příležitost tady pro soupeře to trošku protlačit na side. Nepříjemně se to tady vyvíjí i nadále, protože Zipnix měl mít problémy, ale pozor, ono to není zas tak nepříjemné, Zipnix bere double kill, plopský glaive, 3v3, tady se najednou dostaví Astralis do šance, tak teď by se jí měli chopit, tohle je ta příležitost odrazit ty šance, které měli doposud, protože tam přišly chyby a ty chyby se musí potrestat samozřejmě nahned. Plopsky Farlik, Blame F Zipnix. Dokonce i Brolon se tady může zapojit do téhle 3v2. Bomba je položená, hráčům Astralis se úplně ne tak chce do toho retakeu. To těžká pozice, možná to ani nebudou zkoušet, protože sice je to šance navíc, ale tu možná dropli tím, že tam nepřišel frag. I když oni do toho jdou, evidentně Blame F i Zipnix se na to věří, vědí, že tady je v risku hodně. No a dobrým openem si tady minimálně dávají ten prostor, ale jak tohle defusnout? Není tam smoke, není tam nic, je tam potřeba eliminovat dva hráče na pozicích. Nie je tam defuse kit, ale sú tam financie do ďalšieho kola, práve preto to hráči týmu Astralis riskovali, pretože vedia, že aj keby umreli, tak budú mať ďalšie kolo na nákup, ale ten risk nakoniec nevyšiel. Zabili síce jedného hráča, ale už tu máme druhýkrát Shady. Druhýkrát tu máme prípad, kedy Ninja Sim Pyžama zhorí logo. Je to tak, NIP sa dvakrát dostali do série 5 vyhraných kol a zcela po právu prostě, tenhle tým se tady snaží o něco víc momentálně překvapovat a mě tam pořád chybí výkony jednotlivých hráčů na straně Astralis, prostě není to zase taková ta týmová hra a navíc Eastek tam dělá neskutečný play z druhé strany, podívej se na Konfiga, 5-13, to není prostě to, co hledáš, když tě základu důležitou sérii v BO1, byli v 9-18, to je 0-5 KDčko, také se tam úplně neprojevuje, naopak Eastek 18-8, totální blázen, který lítá po serveru a sbírá kill za kill, i když mu to Farlik dává se svojí 18 také sežrat. Tady je Brolon, cený open frag, prospech NIP, kteří prostě vědí, jak škodit svému soupeři v každém jednom okamžiku. Tohle je jenom ta ukázka toho, že to prostě mají dobře zmapované a za mě jim ta mapa sedí prostě daleko víc. Farlik, jedna střela, ten by měl být ale potrestaný, on trefí triple! On tam dostane nabídku line-upu a teď si s tím poradil na jedničku, tak tohle potřebovali hráči Astralis, ale teď to kolo nepocenit, jako jestli i s tímhle triplem nevyhrají, tak co sakra víc chtějí. To už musia dotiahnuť do úspešného konca. Farlik vypracoval neskutočnú situáciu pre svojich teammateov a samozrejme vhnal trošičku vetra do ich plachiet.
lenže by zase nenastalo bez vetrie. Ninja Sim Pyjamas teraz opatrný pri svojich prechodoch, nemajú veľkú kontrolu nad mapou, utility tam sú, ale nevedia pozíciu svojich súperov. 40 sekúnd, bude to safe? Bude to safe od Ninja Sim Pyjamas z týchto zbraní? Dosť dobrý arzenál by si mohli dovoliť v prípade toho, že aj keby umreli, ale ten postup je strašne pomalý. Si zober, že už je len 30 sekúnd do konca kola a oni čakajú na šťavnatý open. A ten open by mohol prísť na konfiga, lenže ten stále tancuje na sajte a zatiaľ nemieni ísť do nejakého agresívnejšieho píku. Uf. To bol dobrý pokus od Hampusa, lenže Config ho eliminuje a AZTEC môže savovať zbraň do ďalšieho kola, takže Farlik nakoniec zabezpečil pre Astralis 9. bod. Už som sa bál, že to nebude zužitkované, to by hrozne bolelo, kdyby to zase prišlo z druhé strany otočené, tam už by sme sa asi bavili o jasném overu. Takhle ešte nejaká ta šance je, hráči Astralis konečne s niečím, teď jenom skladiť hlavy, dostať sa zase do té herní pohody a začít hrát opravdu v celé pětici. NIP se snažili, ale tenhle triple, první kill a potom krásně nalajnovaní hráči, ten timing na jedničku, já jsem tam viděl Farlika mrtvého, jako tam nešlo o nic, jo, kdyby tradenul za dva, tak by to bylo už samo o sobě příjemné a on dokázal vychytat takovýhle timing navíc. Takže Astralis jsou stále naživu, na playground jeden molotov, na dětský hřiště se ale hoši molotovy nehází. Neskušejte to doma? Tak tak, just in CSGO. A Farlik, Farlik. Toto bolo už moc, akože moc na ego, si myslím. Hlavne to nie je hráč, ktorý padlo, i zepnik sa dole. To je 5v3. 5v3 pri takomto scoreline, ako ja chápem, že chcú zariskovať, chcú to tlačiť dopredu, ale s tou ekonomikou, ktorú majú, s tým score, ktoré svieti na vrchu tabuľky, je to možno predčasné kolovať, ale toto môže znamenať koniec pre tým Astralis v tejto best of jednotke. Jako, já už se trošku bojím, já jsem dával, že tady rozhodně musí přijít to skóre aspoň dvojciferné pro oba týmy, věřím tomu, že ještě Astralis zkusí, ale teď už jdou do velkého rizika, jako ta 3v5, to je zase spíš takový call na safe, aby si Zipnix dokoupil a potom posil tu poslední šanci, kterou budou mít. Ještě teoreticky, když se dostanou do kontaktu, tak tam můžou něco vystřílet, ale teď bude hodně záviset na tom, co vymyslí ta dvojka dole. Podívejte se na ně, Glaive a Config. Uf, ta, no, tak na Config se nekoukejte. Life jeden kill, nestačí, it's over. No to je 1v4 pre BMFA, clutch situácia, OZTX si ho už čaká, okej, teda Brawlen, pardon, ospravedlňujem sa, videl som sniperku, tak som okamžite očakával, že to bude primárny sniper týmu Ninjas in Pyjamas. Ale nie, BMF. Bo sa môže stať hrdinom svojho týmu, ale stále vyčkáva, dopredu nepôjde, 1v3 je nehrateľná pre ňo. A každou sekundou bomba tíká rýchlejšie a rýchlejšie. A BlameF stále poker face vyzerá na tej kamere ako keby spal. Ale on je len koncentrovaný, medituje a čaká do výbuchu bomby. Maximálne nejakú zbraň môže zobrať Ninja Sim Pyjamas, ale toto bude match point pre švédsky celok so 4 švédskymi hráčmi a jedným Dánom. No, šel si proto vypol, to je to jediné, co tady může získat, víc toho nebude a opravdu tady se to prostě hráčům Astralis totálně rozpadá. Oni už nemají s čím nakupovat, přichází taktická pauza, jak to nakoupit kolem toho VIPa. Jedna zbraň tam bude, ale to je všechno. Jedna jediná zbraň navíc v podobě nějaké silné věci, jako M4. Tady ještě jednou ten open. Tenhle open na Zipnixe a potom najít zadarmo, dá se říct, Farlika, který si dovolí takovou agresi. Tohle už bylo moc ambiciozní, jako proč se sakra nechávat snipera hrát do možných 1v5 situací. Já vím, že viděl triple, čekal na line-up. Už sa cítil. Nemôžeme mu to vytknúť, asi ja by som bol tiež taký. Chápeš. Je tak. Ale ako takto riskovať, zase si myslím, že pri takomto skóre... Neviem, či sa Astralis z tohto dokážu nejakým spôsobom pozviechať. Je to veľmi ťažká pozícia pred nich a pokiaľ chcú ešte zabojovať, musia získať 6 kôl v rade. A po výmene strán sme videli, že len 3 kola získali. Ak sa teda nemýlim, čo je veľmi zlé. Ale Farlik opäť raz pokračuje. 22 kg na Farligovi, veľmi častokrát odpisovaný hráč. Predsa len ho vždy budú porovnávať s Deviceom, ktorý hral v Astralis, ktorom sme dnes hovorili.
Bol tam aj Lucky, ten bol úplne že unlucky vo väčšine prípadov. A misoval veľmi dôležité šoty, takže bol vymenený a teraz si myslím, že Farlik ako sniper je celkom solidným sniperom, ktorý samozrejme má strašne veľa priestoru na to, aby sa zlepšoval. Co myslíš, Jofresi, je tohle over, zvládnu to i ve třech? Ja si myslím, že ako čo sa týka over tohto kola, už asi áno. Ninja Sim Pyjamas podľa mňa nebudú skúšať už nič, maximálne nejaký open. Aj to by bolo veľmi dobré, ale rozbehnúť akciu v posledných 40 sekundách, no uvidíme, ako sa im to podarí, lebo utility tam predsa sú, open by tam mohol byť, takže že by to vyskúšali Ninja Sim Pyjamas, ale ak by toto kolo vyhrali, to by bol veľký disaster. 30 sekúnd, čas tiká. Prvé hity, a to je bomba dropnutá, veľmi zle a Astralis sa dostáva nakoniec na double digits, takže predsa len Shady's Predictions. Nie Productions, ale aj Productions. Productions. Shady's Predictions vyšli a z druhej strany prichádza taktický timeout od Ninja Sim Pyjamas. Chcú to čím skôr doklepnúť. Určite chcú ísť na obed. No nechtějí to pokazit, jako hlavně to nechtějí pokazit, protože zbytečně hrát 15-15 duelů, který evidentně vedeš, jako když se budeme bavit o té herní stránce, Astralis jsou tady pozadu, NIP tvoří tu hru lépe, víc si věří, situace skoro vždycky řeší prostě obstojněji a jsou daleko jistějším týmem, který tady v téhle sérii momentálně putuje za možným vítězstvím, tak by byl asi hodně zklamaný, kdyby se jim tohle to nepodařilo dokončit. Takže poslední nějaké ty úlohy, co si tam rozdělit, na co se dá největší pozor a Astralis samozřejmě můžou i téhle taktické zase využít ve svůj prospěch a třeba tam něco malinko zmít. Problém jsou ty dvě vypa, jako dvě vypa, to je velký rozdíl, který jsme tady doposud neměli. Hráči Astralis z toho využívají zatím na jedničku, první kolo jim vychází, zase tam přichází ta odpověď. Nevím, jestli jsem úplně fanouškem tady toho zvuku a zatmavení sklíček, který tam bude přicházet evidentně ještě celý blast. A kdyby tam nebyl ten zvuk, možno, ještě pohodě. Že jo. Ako, keď to bylo prvýkrát, bylo to super. Ale keď už to je 20. krát. Nevadí, možno že si na to zvykneme, že tak si čaká na Blame Factory, ide opäť raz agresívne. Okej, trafil mu koleno, ale nestačilo to na kill. A celkovo Astralis v kole s číslom 26 vystrkujú rožky alebo zúbky. Záleží, čo máte radšej. No a dostali celkom Ninja Sim Pyjamas do nepríjemnej východiskovej pozície. A ostávajú opäť len traja. Veľmi rýchly sled killov pre Astralis. A toto by už mohli teoreticky veľmi jednoducho uhrať. Určite Astralis, teda Ninja Sim Pyjamas niečo vyskúšajú. Ale či to bude úspešný pokus, to ešte čas ukáže. Farlik na veckách. Asi ho chytilo počas zápasu. Má naskoupované, lenže na banane sú tí hráči. Možno mu niekto príde do veciek. Nie, on ide proaktívne. Otáča svoj crosshair. Plopsky. Tak tento miss ho môže stať život. Ale bere pištoľ. Double kill. Otáča sa o 180. Res. Ale presnejší. Toto mohlo dopadnúť ešte veľmi zle pre Astralis. A možno aj dopadne. Res v 1v1 je proti Glavimu. Ten prichádza z ľavej strany. A res to klačuje. Môj bože. NIP vyhrávajú tento zápas vo veľkom štýle. 3v5 nakoniec dokázali celú kľačnúť, ale myslím si, že tento zápas si zaslúžili vyhrať, pretože počas celej tejto best of jednotky boli lepším tímom. Je to tak, ako tady k tomu nemám moc co dodat, NIP proste zaslouženie, to by mne docela i mrzelo, kdyby teďkon vyhrali Astralis vzhľadom tomu, co predvadili ich soupeř, ale tak to proste občas bývá. No a nám nezbývá nic iného, než prenechať slovo možná na rozhovor, ktorý by měl přijít, pretože v minulé sérii tam evidentne byl, my sme vám ho skipli, ale teď sme sa domluvili, že vám velice rádi dopřejeme, ešte nejaký ten pozápasový rozhovor, pokud bude k dispozici. A pokud ne, tak to hodíme do nějaké té taktické pauzy a potom se vrhneme na náš další duel. Hráči NIP totiž vyzvou Vitality a to je to, co nás s Jeffersem za chvilku bude zajímat. Oh yes, you've not got rid of me just yet. We've got Rez by the side of me, and even with Astralis getting both pistols, you guys start off strong, coming straight out of this break into a positive form with your full team as well. How did that one feel?
Felt very good in general. Our communication as well felt on point. We were very active in the game. We did stuff. We had good ideas, and our game plan worked perfectly. So feels good. And you got a smile on your face. SSTag was also doing some big damage in there as well at the same time. Right, obviously there was the criticism coming onto this guy overall. Do you feel like though that you expect them to pick Overpass in this one? Yeah, we expected either Overpass or maybe Ancient here. So yeah, we were prepared on both maps really. So yeah, we're ready. Now, another thing here for NIP, right? You guys have had to suffer with so many stand-ins, obviously hampers out a few events as well. Now we're finally back to start off season with your five. Is this, do you feel like the one where we can start saying, okay, you can fight for titles, you can fight for tournaments? Yeah, I feel like it's finally. Finally we're here together and we've like had our first like real good boot camp together. So yeah, I hope this season can go like this. And now, right, you're going to go up against Vitality. What do you feel about that one? Do you feel like you're going to have an edge over them, considering obviously we don't really know too much about them yet. It's a new player coming in, but you guys, you had a steady five. Yeah, it's going to be interesting for sure. I'll see how Spinks is going to work out, but he should be nervous. He should be nervous. I love it, Rez. We'll have to see how it goes when they go into the next game.